Jste normální, pane? A neměli bys za to zavírat, když je to opakovaný? Abych normálně dal trest smrti, zavřel bych ho, normálně bych ho umučil, přivázal bych ho k topení, ošukal bych ho do zadku a normálně bych ho zabil pak. Pičo, mě tady zastavili, vole. Kým jste? Stejská Alto je můj miláček. Můj miláček. Hele, tak mi jdem, tak jeden dejte Stejskalovi a druhý 31.14, ať může to, ať na to může psát pokuty. Prosím? Vlastně s tím, abyste to zveřejňoval, jo? Pohoda. Usmějte se mi, prosím. Tady jede ta hlídka městské policie, která nás teď opět honí. Dobrý den. Hele? Šéfe, nemůžete když tak takhle jakoby sjet k tomu mýmu VBčku a hlídat to VBčko? Přátelé, jak funguje zákaz segwayů v Praze? Funguje tak, že před paládem naleznete hlídku městské policie, druhou hlídku městské policie, tam naleznete VB auto. Zdravíčko. Proč? Jedu zkontrolovat VBčko. Tak. Takže jdu zkontrolovat VBčko. Přímo z Prahovice. Vršovice. Čau, Praha. Čus. Ty vole, tohle je dobrý stativ, vole. To je asi nejdražší stativ v Praze. Já bych jim ujel. Že my nejsme auto, my nemusíme zastavovat. Pojechli. Normálně, grangbang, jedem do pěší zóny. Píčo, to jsou čachry. Píčo, mě tady zastavili, vole. Dobrý den. Dobrý den. Já to potřebuji něco opřít. Já to musím... V auto, jo? Třeba. Já jsem to auto platil ze svých daní, já to nechci opřít. Já taky, pane. Jo? Dobrý den. Dobrý den. Tak já z toho... Prosil bych doklad totožnosti. Jak to jde? Já pomalu stojím za váma, ať mě zraníte, jo. Tak já to tady opřu o to auto, jo, jak jste říkal. Pomalinku, opřete si to, vyjdu pomalinku, tak, víte to. Neujede to? Tak si to vypněte, já kam by to jelo. Se nedá vypnout právě. Se tím mě vnímat, musím mluvit s každým zvlášť, nebo stačí, když se Když budete jediný, kdo bude mluvit a nebudou do toho skákat kolegové, tak můžete mluvit s jedním. Jízda na Segwayi je zde zakázána, to dopravní značkou. Kterou? Čím jste se dopustili dopravní přestupu? Kterou značkou, pane? Zákaz vjezdu samovyvažovacího zařízení. Jo. A chcete si to samovyvažovací zařízení půjčit? Pánové. Já bych vám dal slevu. Tímto vám za váš dopravní přestupek ukládá blokovou pokutu ve výši 2000 korun. Jste ochotni zaplatit? Všem chcem dohromady. Ne, každému z vás. Jo. Tak každý by měl mluvit asi za sebe, ne? Ano, já se vás pán. Tak já jako pán nejsem schopen zaplatit. Pan Hrdinský, nejsem schopen zaplatit. Taky nejsem. Nesouhlasíte, v pořádku, opíšu si vás, vaše protiprávní jednání, oznámeno na příslušný správ. Spíš vaše podezření bude oznámeno. A chcete si počít Segway? My v tom máme v ceně pronájmu i pojištění na pokuty, když vy jste s tím spáchali první přestupek. Celá Praha 1 se přijela podívat na nás, prostě, jak tady ty pičo to. Normálně si připadám ty pičo, jak kdybych znásilnil rodinu, vole, celou vesnici dětí, kdybych vyvraždil, znásilnil, vole, tři matky, vole, a to. Možná kdybych tohle všechno udělal, tak by přijela jedna hlídka. A když jezdím, vole, na Segwayi, tak jsem jezdí, vole, autobus. Chcete si někdo půjčit Segway? Prosím? Vlastně s tím, abyste to zveřejňoval, jo? Pohoda. Usmějte se mi, prosím. Zítra na YouTube. To je samozřejmě jakoby věc, kdy s tím samozřejmě nemusíte souhlasit, ale vy jste si tu práci vybral sám, že jo? A musíte samozřejmě mít s tím spojená rizika určitý. Jakože třeba podnikatel taky může mít ztrátu, tak vy můžete mít to, že můžete být zveřejněn. Neboť jste něco jako politik třeba, když to řeknu zjednodušeně. To mě ještě jim nepřijete přirovnávat, ale... No, zajímavý, jste prostě orgán veřejné moci nebo příslušník, že jo? To je jako zajímavý, že tohle, co mi tady říkáte, tak mi říkají při každý kontrole a zatím nás za to nikdo nežaloval, ani nedal trestní oznámení a tak může to být první. Může to být takovej vůdce trendu, udavač takovej trendu.
Tak co, já to myslím vážně, když někdo udává trend, tak je jako, já nevím, trendsetter, že jo, nebo udavač trendu. Hele, každopádně, kdo chcete půjčit Segway, tak pojďte sem, já vám řeknu adresu a můžete se stavit normálně si půjčit Segway. Já právě schráním nějaký originální pro kámoši dárek k nározkám, ne? Hele, můžeš mu koupit tu hrozně tlustou striptérku, já jsem koupil takhle kamarádovi k narozeninám. Normálně, vole, si dáš, když si napíšeš na internet, normálně, vole, nějaký striptease nebo něco a dáš si seřadit podle ceny a dáš si nejdražší, tak to je, vole, bába, třeba 60 letá, má, vole, jo, normálně až na zem a normálně frérka, a ona chodí na takový ty rozlužky se Svobodou a tak, my jsme ji objednali bratrancovi k narozeninám. To byla taková prdel, normálně. Asi na 20 minut to stojí 4, ale je to fakt jako zážitek, vole, na celý život. Pane pán. Ano? Vaše jednání, v kterém já spatřuji znaky přestupku, to je porušení zákazu vjezdu samovyvažovacích zařízení nebo segveje, bude oznámeno příslušnému správnímu orgánu. A já vás tímto vyzývám jménem zákona, abyste upustil od svého protiprávního jednání a dále výzvy na segveji nepokračoval. Jo. Upozorním vás, pokud této výzvy neuposlechnete, můžete naplnit skutkovou podstatu přestupku neuposlechnutí výzvy úřední osoby při výkonu její pravomoci. Začal jsem vám na místě hrozit až 5000 Kč pokuty a tento přestupek podléhá správnímu řízení a zápisu do registru přestupku. Jasně, vzhledem k tomu, já vám ještě řeknu jednu věc, když jsem si to vyslech slušně, tak si vyslechněte mě. Vzhledem k tomu, že vy máte v tuto chvíli podezření, to znamená, že to nikdy nenabylo právní moci, neboť jsme toto neřešili na místě blokou pokutou, tak já nejsem povinen uposlechnout vaší výzvy, neboť nevím, zda je toto jednání, kterého jsem se tady údajně dle vašich jakoby, slov měl dopustit, nezákonné nebo proti nějaký vyhlášce. To je správný výklad, který má nesouhlasit. To je správný, správný výklad. Upozornil jsem vás na všechno, co bude následovat. Tak jo, tak hezký den. Tak hezký den, mějte se. S Bohem. Pozdrojte. Mirka. Eto, dávajte si za stolpem zastavíme. Tady zastavíme za sloupem a oni nás neuvidějí. Jo, to je pravda. Tady jede ta hlídka městské policie, která nás teď opět honí a natáčí nás. Eto, pane Rybinský, dávajte obrátno, pane Jim, teď oni se nemůžou otočit. Dávajte obrátno, pane Jim. Teď ty vole, teď oni se nemůžou otočit přece. A ne, jak ujet? Hele. Pojeď. Komedie, když ujíždíš městský policii na Segway. Nejsou tady schody náhodou? Ne, nebo se mnou? Teď ujíždíme měšťákům, že jo? My ujíždíme a oni nás honěj. Dobrý, ujíždí. Hele, čau. Přátelé, jinak kdo by si chtěl půjčit Segway, tak dole v popisku videa máte odkaz a když přejedete prostě v několika lidech a řeknete Majke pán, tak dostanete slevu. Kluci mají i elektrický koloběžky, takže jakoby nemusíte porušovat zákon, když nechcete a tak. Jsme vám nestihli ujet, ty vole. Dobrý den. A totožnosti bych prosil. Já vám nadiktuju rodné číslo. Já můžu jiným způsobem prokázat totožnost. Tak můžu? Takže 156. Já vás neslyším, když jste v autě. Já vás tímto jménem zákona vyzývám, abyste mi předložil doklad o totožnosti. Abych předložil doklad, anebo abych prokázal totožnost? Abyste mi předložil doklad o totožnost, nebo prokázal svoji totožnost. No tak já vám diktuju. No ale já na diktování nefunguju. Jo, aha. Já potřebuji nějaký doklad. Škoda. To je škoda, co? Že u té kotvy je to jednosměrka, že se tam nedá otočit. Že jsme vám tam jakoby ujeli, že jo, jak v Kobře 11. Takže, pánové, byli jste vyzváni, abyste upustili od svého protiprávního jednání a dále výzvy na Segway nepokračoval. A výzvy na Segway nepokračovali. Tím jste... Stejskal, to je můj miláček. Naplnili skutkovou podstatu přestupku. Můj miláček. Úřední osoby. Ano. Při výkonu její pravomoci. Ano. Takže já vás tímto opakovaně vyzývám, abyste upustili od svého protiprávního jednání. Stejskal. A výzdě na Segway nepokračovali. Následky? A upozorním vás, že pokud i nadále budete tímto
narušovat veřejný pořádek tím, že opakovaně neuposlouchnete výzvy úřední osoby při výkonu pravomoci. Může to skončit i předvedení na policii České republiky. Řekl vám někdo někdy, že za BESIP, snad doufám, že víte, co je BESIP, nemůžete předvíst nikoho? Za neuposlechnutí výzvy v BESIPu. Tohle není veřejný pořádek, to je BESIP, že jo? Protože tohle je porušení závazné vyhlášky. A podle zákona 553 nemůžete nikoho předvíst, pokud poruší jako je BESIP. Musel by porušit veřejný pořádek, to znamená, já nevím, popíjet alkohol tady, mlátit lidi a tak. Ano. To asi víte. Tak tím pádem to vaše tvrzení je nesmysl, to, co jste teď řekl. Není. A já vám váš právní názor vyvracet nebudu. Tak mě vzděle, tak mě poučte, ne? Tak jakoby, já mám tenhle... Opakovaně vyzván. No. Váš... Takže vy neakceptujete, vy mě teda předvedete za BESIP, jo? Jste normální, pane? Ne, za BESIP ne. Nějaký agresiv. No, protože pán to nepochopí, když mu to jako řeknu normálně. Já to vás napisám. Jestli to víte líp, tak mu to jako sdělte. Že vy jste dal výzvu, ano, která... Ano, já jsem vás vyzval, abyste upustil od svého protiprávního jednání, výzvě na sebe nepokračoval. Aha, ale to je porušení údajný nějaký jako obecně závazný vyhlášky, která je jakoby v dopravě, že jo? Tak to není obecně závazná vyhláška, vy jste porušil, nerespektoval dopravní značku, zákaz výjezdu samovyvažovacího zařízení. Což ale nedává zákon, ale vyhláška. To znamená, že jsem porušil vyhlášku. Protože zákon 361 vám neříká nic, že se sem nesmí jako na samovalenčním vyvažovacím zařízení, že jo? Podle mě. Ale, hele, asi to víte líp, já mám za chvilku schůzku, takže my jedeme stejně s tím do prdele a to, a jedu si pracovat, jedu dělat svoji práci nejlíp, jak umím. Následky si 550. Já vím, že v 553 není předvedení za BESIP. To není, to já vám nepopírám. Tak vidíte, tak mě nemůžete předvíst. Nicméně neupozornění výzvy úřední osoby je porušení veřejného pořádku. Jasně, ale to se dá řešit pokutou a ne předvedením. Jelikož je to opakované. A neměli bys za to zavírat, když je to opakované? Já bych normálně dal trest smrti, zavřel bych ho, normálně bych ho umučil, přivázal bych ho k topení, ošukal bych ho do zadku a normálně bych ho zabil pak. Máte zajímavé názory, nezdílí mě. Jo? Pane pán, velmi se dobře dovedu představit. Já vás teďka, jestli můžeme vydržet vteřinku, já vás neslyším, neboť tady jede tady ten... ...předvedením na policii České republiky. Takže... Tak já z toho na chvíli slezu. Ano. Počkej, opři to. Aby k tomu předvedení nedošlo. No jasně, teď jsem to udělal. Neboť, já mám z autorit, já mám z autorit respekt. Ano. Já vás tam policii předvádět nebudu za to, že jste spáchal dopravní přestupek a následně jste neposlechl výzvy úřední osoby, který byl na její pravomoci. Ale já vás nemůžu nechat pokračovat proti tomu. Já rozumím, proto jsem z něj slez, počkám až odjedete a pak už si budu konat, co chci, že jo? No, to a hlavně jakoby, kdyby tady kolega jakoby mě slyšel, tak my bychom tamhle odjeli a tam byste byli v píči, že jo, protože tam je kolí. Hele, tak mi jdem, tak jeden dejte Stejskalovi a druhý 31.14, ať může to, ať na to může psát pokuty. Mějte se, zdar. Hele. Šéfe, nemůžete když tak takhle jakoby sjet k tomu mýmu VBčku a hlídat to VBčko, aby mi to někdo neodřel? Já bych byl nerad, kdyby to někdo poškodil, ono to víte, on to stálo asi 30 tisíc, tohle je takový jako, tohle nám nedělá takovou reklamu jako to VBčko. Tak jenom jestli vás můžu poprosit, jestli byste si přejeli k VBčku a pohlídali mi ho. Přátelé, já vám děkuju za pozornost, nezapomeňte přihlásit odběr. Ještě jsem teďka byl zkontrolovat svoje VBčko. Tak jsme tam prostě udali trend trošku a do píči. Tak jsme tam trošku udali trend, tak přihlašte odběr, dejte lajkos. Doufám, že mi nikdo nikdy nepošle balík jak Fety Pilovovi, vole, že mu poslali bombu. Ty píčo, poslali mu bombu! Dole máte odkaz na článek, ve kterém jsem čet to, že Fety Pilovovi poslali bombu domů. Stejně kdyby tam bouchlo, tak on by stejně nezemřel, protože by ten jeho tukový polštář ho zachránil. Pohoda, já jdu na schůzku, mám ještě pracovní povinnosti, takže zábava tady končí v tuhle chvíli. Mějte se krásně, já se musím připoutat, ale je to nepohodlný, když takhle řídím. Takže pohoda, díky moc, dejte 10 000 lajků a... Do toho asi cím dolů. Jenom to nech rovně. No, počkej, já stáhnu to. Hele, oni radši nechtějí mít problém. Okay. To má dvojku, vole. Teda, to.
pičo, to neprší, kámo. Já mám celou brzdu úplně, vole. Thank you.